Takže čus lidi, je to Kitsune The Fox a zdravím vás u dnešního unboxingu. Ano, konečně už tady mám svůj nový telefon, na to zatím dám pryč. Lidi, koukejte. Tak ať vůbec ten box bude dolů. Takže tady máme na SIM kartu. Máme klasický vydávač na SIM kartu. Potom tady máme papíry. Potom Quick Start Guide, ok. Takže takhle a warranty card, ok. Potom se někam schovám. Takže jdeme se teda kouknout na ten telefon. Nevím, z jaké strany je jako ten správný úhel. Ale počkejte lidi, já ho vyndám nějak. On je fakt těžký. Takže jak lidi můžete vidět, tak tohle je můj nový telefon. Mně se strašně líbí ten design těch kamer. Že vlastně i když ten telefon spadne, tak on se nerozbijou se to sklo okolo těch foťáků. A design jako toho předního skla to potom budu ukazovat později ve videu, ale mám tady ještě další věci k tomu, že se teda koukneme tady na to balení, takže je tam takhle klasický USB-C kabel jenom a to je všechno. Takže jdeme se posunout na další věc. Máme teda tady Samsung Galaxy S21 Ultra S Pen, který funguje jenom na ten telefon, což je vlastně Samsung Galaxy S21 Ultra. A potom tady tohleto, to asi nabíjecí ta Takže máme tady S Pen pro Samsung Galaxy S21 Ultra. Takže konečně už budou moct začít animace. Tady můžete vidět ten telefon, jak vypadá. To je extrémně pěkný. Takže dáme tohle všechno pryč. Potom teda tady máme case. Krásně takhle průhlednou caseku. A tohle lidi je teďko 2021 nejnovější Samsung, takže tak. Můžete vidět, tak tady krásný obal a potom tady ještě ochranný sklo. Což teda tam budeme dál stavit potom off-screen, protože někdy by se tam dalo to ochranný sklo, tak to skončí blbě. Ok, tak to otevřeme a normálně pěknič. Jsou tady ty stickery na to očištění toho telefonu. Potom je tady to ochranné sklo. Takže to je
všechno ze všech těch z tohoto unboxingu. Snad se vám toto video bude líbit. Pustíme ještě do zapínání toho telefonu. Pro první čas. Nebo jako poprvé. Takže jak můžete vidět lidi, tak jako ten displej, jak je vypnutý ten telefon, tak to vypadá, že to je malinký ten displej. Ale za chvilku lidi uvidíte. Spuštění systému Android. Okay. Angličtina. Okay, je tam 11%, takže budu muset rychle. Okay, já tam teďko mimo screen dám to heslo. OK, takže na Wi-Fi jsme připojeni. Checking for updates. Připravování telefonu. Ale jak můžete vidět, tak ten displej je obrovský. Ten displej je mega obrovský. Okay. Takže připravuje to. Můj telefon teda, a potom řeknu mému editorovi, aby to nějak zrychlil. Tu část. Že na tohle to zabere možná tak 3 minuty nebo 4. Možná se ten telefon mezi tím vybije. Copy data and apps. Je to potom dělám později. Downloading Smart Switch. Jo, to je na přetahování starých dat ze starého telefonu na nový. Takže do toho nový se to nainstaluje hnedka při spouštění, což je dobrý. Což teda potom budu muset okay, just a second, checking info. Okay, takže se ještě musím přihlásit. Okay, to zase pauzu teďko. Okay, takže jsem to skipnul samozřejmě, potom se teda přihlásím. Installing apps. Tohleto Google Services. OK, next. Co tam budu chtít za aplikace? Jakoby nainstaluji hnedka. Google. Zatím tam nechám jenom Google, aby se ten telefon dal. OK, pattern, ten tam taky dám. OK, tak. Máme ho teda připravený ten telefon úplně. Please wait. Já se rovnám do casky. Skip. We're all set. Takže, jak jsem říkal, na ten telefon má nejnovější Android teďko.
já říkal, tak tenhle ten telefon má teda 256 GB místa a má 12 GB RAM. Což je teda nice. Tady to můžete vidět lidi. Tak. A potom teda tady device protection off. Ok, to se potom kouknu. A tady je status o telefonu. Status information. Ne. Software information. Takže máme tady Android 11 a One EU version a je to 3.1, takže nejnovější Google Play System update 1. června. Jsme v pohodě. Tak. Ok, to teda pro dnešní unboxing teda bude zatím vše. Já se přihlásím a potom za týden třeba udělám review o tom na tom telefonu. Až budu třeba chvilku používat, tak aby jsem vlastně jako viděl a doporučoval ten telefon nebo ne. Když zatím čus lidi, nezapomeňte dát like, odběr a taky po případě sdílet. A zatím čus, uvidíme se u nějakého dalšího streamu nebo nějakého dalšího videa. Takže zatím čau.